Takže čau, jsem Denny, vítám vás u nového videa a dneska máme něco speciálního, protože jsem se rozhodl tady s Grahamem Andym a někdo z vás dvou se rozhodl začít tancovat v podstatě, nebo absolvovat takový kurz. Tadle hrana. Kirill přišel si zatancovat. Boži, já tak se dohodněte, kdo chtěl tancovat, ty vole. Je to Dance Academy Prague a je to přímo tady za náma. A my půjdeme teď dovnitř a vezmeme vás sebou a koukne na to tancování. A kluci, vy už se sakra dohodněte, ty vole, kdo z vás chtěl začít tancovat. My se shodneme a řekneme, že ty. Běhaj zlové, ty vole. Jo. Boži, jako když nechcete tancovat, já vám tam ten windmill klidně hodím. Jo, co můžeme říct, kámo, jak jsme šli v metru, co s tím hairstylům? Zapnuli vítr, ty vole, nehorázný. Kamene, prostě jsou různé stavky metra a na jedný to fouká jako hovado, kámo, takže podle toho vypadají naše kuřecí hairstyle. Jo, tak se uvidíme vevnitř, kámo. Jen jsem měl být domluvený, že jo, a Kirill, nedočkavej. Už jde tancovat, takže věřím pořád tomu, že Kirill byl ten, který chtěl začít tancovat. Je tady slyšet hudba, takže už asi se tam někdo trénuje. Andy, začni si zahřívat nohy, ty vole. Já jsem jednou byl na nějaký taneční soutěži a oni se rozstrčovali takhle, tak začni, dělej, pojď. Takhle nikdo nerozstrčuje. Zvedej ty hnáty. Kámo, hoši, autorský práva, ty vole. Hoši, jedna zásadní věc, kterou jste mi neřekli. Tancování utyče, nahej nebo oblečený. Kam co nám to domluvil, ty vole? Normálně. Kámo, naše hairstyle jsou velice kreativní dneska. Tamhle jsou ty dveře, kámo, kde probíhá ten první trénoš. První, já myslím, že docela i poslední, kámo. Kdyby byl první je poslední. Dřevěný podlahy, to není vůbec Andyho parketa. Stali jsme povel, že můžeme jít dovnitř. Andy, běž tancovat. Andy, dělej, budeš tancovat s tím mopem. Jo, Andy, pojď dovnitř, ty vole. Tak on má tancovat Andy, kámo. Andy nechce vůbec tancovat, diváci, ty vole. Vždyť už jsi zbežkal pohled do choreošky. To je ještě jedno. Teď už jsi zmeškal polovinu choreušky, dělej. Zahneš tam ještě no a bude to po druhý. Nevím, jestli se dočkáme, jestli Andy bude tancovat, ty vole, nevím, kámo. Ale aspoň se koukneme, kde tancují ty ostatní, kámo. Andy už dancuje, to jen sebou Andy s tím mopem. Ten mop jen sebou Andy. Kam tak a tyč, pokud to sebou, kámo. Ten sound. Ukaž, ukaž. Co jsi to dělal? Ten sound dělí, kámo. To držka, na tím držku. Není židle, kámo, to je housing. Kámo, vypadá to celkem reálně, ty vole, dobrý. Icing. Můžete to říct tomu? Ten mopis, kámo, tance. Ty hovado. Hnědou čáru na zádech. Kirele, jak jsou ty tréninky tady, co lidi, jo? Mlátí se tady tyčí, ty vole. Jeden špatný pohyb, ty vole, dostaneš tímhle dne. Tady ty tréninky jsou docela održku. Tak jo, tak už skončil trénink, Andyho jsme teda neviděli v akci tamhle, protože jsem moc styděl, že jo? Já jsem ani neměl tancovat. Kluci se nemohli dohodnout, kdo jsem chtěl jít tancovat, každopádně tady máme dokonce vlastně dva tanečníky, že jo? Čau. My ještě moc nevíme, o co jde, jestli byste nám jenom rychle nevysvětlili, vlastně na co je to trénink, nebo plánuje se něco, nebo tak jo? Tak ten trénink je na módní taneční přehlídku, která se koná 18.4. v Metropoli Zličín a shows budou od 1, od 3 a od 5, takže vás všechny zvem. No, to jsme možná viděli nějaký plakáty možná na Metropoli, co vy kluci? Já jsem je viděl i v metru. Už jsme viděli nějaký plakáty, takže zhruba víme, o co jde, by se dalo říct. No a zítra v podstatě máme fitting zrovna tam, takže jestli se vám chce, tak se zvaní a můžete přijít a vlastně pojď koukat se na nás převlíkáme. Takhle, já. Bude tam hodně holek? Bude tam hodně holek, ale hezký holek. Tak to se asi určitě přijdem bojovat, co to říkáš, Kirill? Jo, půjdem. Mohle. On Kirill nejdřív, já jsem se díval, co to znamená slovo fitting a on si myslel, že to je něco jako eating nebo něco takovýho, že jo, Kirill? Eating. Že půjdem do Mekáče si sednout. Jo. Tak jo, tak děkujem teda, tak aspoň víme, o co jde a asi se stavíme i na ten fitting, bo eating, aby řekl Kirill. A taky vám něco z toho natočíme. Tak jo, tak to je všechno, tak aspoň jsem se přišel podívat a Andy, ty nám to ještě vynahradíš tu lekci. S tím smetákem pak budeš tancovat, tak dívej, kamaráde. Tak to je tak všechno, tak se mějte hezky, zatím čau.
Čau. Čau. Čau. Takže Andy nechtěl tancovat a teďkon se... Stává pídu. Za to, že nechtěl tancovat. Na ně úplně naběhnu. Pak nám ten kelínek hledy. To vidím. Ty si to na něj, máme show. Pořádně, čáru jak svině, čáru jak svině. To pití někoho bylo, ne? Ty si myslíš, že to pití si dočepuje jen tak? Ty debile. To pití někoho bylo, hovada. Jak jenhle jsi nějaký propocený. Tyhle ten trénink byl náročný, hovada. Tak jsme venku a viděli jsme vlastně nějaký trénink, protože my jsme se koukli na netu, že to existuje, že jo. Takže trénink dneska Andy, jako byl dobrý, ale Andy nic moc nepředvedl teda. Pojďte jak hovado, jsem tancoval jak z řetězu stržený. Prostě jsme se dozvěděli, že to je příprava na taneční show, vodní přehlídku a zítra je fitting, nebo eating, no co bylo? Eating, no tak jo. Jo, takže my tam s Kirillem půjdeme určitě. No, u něj nikdy nevíme. Každopádně se uvidíme příštího video u fittingu, my vás vezmeme zase sebou a budeme to dokumentovat a budou tam prý zase pěkný holky, kámo. Neříkám, že byly špatný dneska. Jo, dobrý. Něco mi se našlo. Tak jo, tak se mějte hezky, my se snad uvidíme příště video a zatím čau!